Ahoj, vítám vás u dalšího dílu Windows serveru 2012 R2. Ukážeme si dneska instalaci DNS serveru. Otevřeme si Manage, přidáme roli. DNS serveru, přidáme Futures. Počkáme, až se nám nainstaluje role. U vlaječky se nám zobrazí taky, že je doinstalováno. Otevřeme si Tools, DNS manažera a proklikáme se na dopřední zónu New Zone. Vytvoříme primární zónu. Zde zadáme jméno, naše bude teda firma.local. Povolíme aktualizace. A zde už se nám vytvořila naše zóna. Dále si vytvoříme reverzní zónu. Taky primární. Verze IPv4. Zadáme IP adresu 192.168.1, aby nám reverzní zóna mohla překládat IP adresy na DNS jména. Znovu povolíme aktualizace. A zde už je vytvořena reverzní zóna. Dále si ve startu najdeme tento počítač. Otevřeme si jeho vlastnosti. Tím pravým tlačítkem vlastnosti. Zde změnit nastavení. Změnit více. Napíšeme firma.local a je to DNS přípona. Počítač bude chtít restart po této změně, že si ho restartujeme. Přihlásíme se, napíšeme heslo. Takže v Tools si otevřeme DNS manažera, proklikáme se na dopřední zónu a zde vidíme už náš server jako hosta a v reverzní zóně tady pointer na náš server. Můžeme si zde vytvořit alias CNAME, který bude s názvem Bart a bude poukazovat na náš server. Tímto si pak ověříme funkčnost, že nám vlastně DNS odpovídá správně. Otevřeme si příkazovou řádku, zadáme příkaz nslookup a zde se nám zobrazí výchozí server s adresou 192.168.1.1. Zadáme náš alias s jménem Bart. Server nám odpověděl. Tohle je alias na server. Teď to půjdeme zkusit na klienta. Zadáme si příkaz zase nslookup. Server nám odpovídá, výchozí je server1.firma.local. Když si zadáme Bart, tak nám vyhodí hlášku, že nemůže server najít Barta, takže je něco špatně. Jdeme do tento počítač. A jako na serveru vlastnosti změnit nastavení, musíme přidat DNS příponu. Firma.local. Potvrdíme a musíme restartovat klienta. Po přihlášení klienta otevřeme příkazovou řádku, kam napíšeme znovu příkaz nslookup. A teď zkusíme alias Barta. A vidíme, že nám to už funguje. Můžeme si zde vytvářet víc aliasů, takže tady třeba student 5. Alias na PC1. Když to zadáme, k nám to odpoví, že to je
alias na PC1. V dnešním díle to bylo vše a v příštím díle si ukážeme instalaci Active Directory. Mějte se hezky.